Do řady! Tady do cízany, tady do cízany. Do týhle neumíte poslouchat. Poslouchat neumíš, tady prašivý. Já mezi černý šaty nepůjdu, já jsem bílej. Nebuď rasista, jo? Tohle je šedivý, co chceš? Dělej, zalez tam. Odupni si do řady. Čas, zalez do té řady. Co se tady děje, že se tady nic neděje? No? Válej se, já je pane šéf, přesvědč. A oni ne, že to není pravda. Jak nemaká v pekle? Děti nechtějí táhat do pekla. Tady to mám napsaný. Třeba, tenhle ten velký už tady měl být 5 let. Tenhle ten. Tak já ho rovnou píšu. Počkej. Teď ne, teď už je moc velký. Vypadá hladově, aby ti nekous. Podívej, co můžeš lámat. No. Já nevím, jak se podíváme na to, co vůbec. Co to děláš? Já? No. Já se opírám. Jak se opíráš? Proč se opíráš? Protože mám hůl. A to se musíš opírat, jo? To je pastíčká hůl, jo? Pasíčka. Jo, to je ještě pasák. On byl pasák. Pasáček ty. Tady posá. Kde máš ovečky? Jo, on. Jež. Tak, Tati, pojď sem. Já. Co umíš? Strašit. Strašit. S tímhle ksichtem, jo? No. Aha, to zkoušíme. Vyber si jaký dítě, třeba tohleto. Který tam je? No, ustrašit. Ale ono utíká. Pořádně ty, hňupe. No tak Tenhle se nehojí. dej ten. Pane šéf, tohle není žádný strašení. Ukaž strašení. Já? Jo. Tady na ně. Jo. Nebo tamhle na tý malíčku, jo. Ne, tu známe, tam radši ne, ta se bát nebude. Ne? Tak na ně, ten říkal, že se mě bojí. Tak jo. Podívej se. Stoupneš si. Rozkročíš se. Aby se ty. Po co? Ale ne, bylo to hezký, pojď sem. Že jo. Zaradit. Tak. Co ty? Ohřejvám se uhoj. Ne, neboj se odejvat. Jdeš, tak pojď. Můžu do kaluže. Ne, to. Jak do kaluže, co chceš dělat v kaluži ty? Skákat kaluži. Ježiš, nevymáchanejče. Ať tě mám horeček. Hele. Pojď do kaluže. Prostej. Jsou tady děti, pojď sem, co umíš ještě? Ohřejvat se uholínku. A ještě něco? Kreslit si obrázky. A něco nakresli, prosím. Picasso z něho nebude určitě. To nebude baráček, co? Já to postavím na kuchyni. Kdo to je? Já bych věděl teda. Co? Čarti? Pane šéf, vy máte chřipku. Nemám chřipku! Ani angínu! Nemám nic! Jenom nervy na drak z vás! Pojď sem! Aby to nevytekli. Jak tě vám nevytekli ty hňupe? Jedu se kávě! Pojď sem! Ano, pane šéf. Co mi na ně ještě řekneš? Tamhle ten No, bere úplatky. to já beru taky. Bude každý najít. No, to není vždy. Podívejte, on do uzavlé, nic nedělá. A tenhle tady jaká mele, pantem. Ne, já mám kafe. Pantem mele. No, tak ať už je to kafe hotový, ale. Ale já jsem našel to. No, Já jsem našel pánev. pánek. Tří pánek, prosím tě. Já nevím, já jsem tady schoval. Já nevím, co je to pánev. Nechybí vám někou pánek? Podívám. To madam třeba, vy? Máte ji na svém místě? Jo, jasností, to je chlapská pánev. Nebo chlapa pánev, to nebude hodit. Tohle je pánek na pečení, ty. Takhle? Na smažení. Takhle, já jsem si říkal. Na to si sedne dítě, pojď sem. Tady si sedni, kážu. Pojď si sednout. Já jsem ti říkal, že se nebojí, no. Teď ti vemeš a nevohněš, up. Dovolně, to je škoda, je plastovej. Jo. Aha. Ale mám nápad.
Jaký? Já bych mohl být tenista! Tenista, ty určitě. Já mám na to pohyby! Jo. Tenhle ten for! A jsi špinavý jako sestry. Jo, hele, podívej se, my si dáme dvojhru! Dvojhru. No, to je moc nasty! Můžu si ho rozhoupat. A nehopej, pohodí se dozadu, ať vidíte. Ne, to hoď. Káži, pane, To je postavení mimo hru. postavení mimo hru! To je ale jeho problém, ne tvůj. Stačí, prosím tě. Vaše pekelnosti, nemáte lávičku? Nemám. My jsme si dali. Nemáte tady něco k pití? Medovinu, no, tak mazej tam, prosím tě. No, co ještě? Co tenhle, ten ošklivej? No, to je tohleto. No tohleto, s tím postavte tady, To je ženská. No, to je ženská. Kde jste tady vzala ženská, ještě jak ošklivá? Pane šéf, Pojď, jo, pojď. No říká, pojď, žijeme spolu Peklíčko, děláme teplo, zapálím ti lejska, říkám. To není pravda, od té doby mám si jenom hlavní zážitky. Jo, tenhle ten. Proč jsi se vtahal ty hňupe? No, ona chtěla čerta starýho. Jo, Vraťka, A jsem musel. ty jsi musel. A co umíš teda ty? No, já pokud nejsem mokrá, tak peklo zdobím. Co zdobíš? No to peklo zdobím, ne? Tak se na mě podívej a zdobím. No, co si pamatuju minule, jak jsi přitáhl, byla pěkně vyzdobená teda. To byla nazdobená teda. No. Ale kluci Perry, já bych věděl, co s ní. Co? Já mám takový nápad. A jaký? Úplně taková myšlenka. Jaká myšlenka si napíšel do nějaké? Já bych ji prodal. To je nápad. No, my jsme ji otevřeli a máme od ní pokoj. No, Lucifere, to je nápad, slyšel jste to? je. On dobrovolně řekl, že mě chce, že by mě prohnal. Je to pravda? Že jo? Jo, to je pravda. To jste řekl, že ji prodám někomu tady mladýmu, co dáme tomu, podívej, Žákovi. Ale ten už se drží za jinou. Takhle no, ale já jsem to chtělýho. Jo, to ten už má dost nalítáno teda. Ne, odnesí, prosím tě. Dobrá, chytáme mu, no. Někam si hodne. Dáme, počkej. No zase, pojď tady, bo. co tam jste dělá? Odveď toho, já je zkontroluju. Je kontrolovat. Co tam dělají? Jo, pane šéf. Ne, Oni tam, co tam? oni už ne? Právě Pane šéf. skončili. Dej mi to. Já chci novýho chlapa. Jak novýho chlapa? On nevydržel. Co nevydržel? Nic. Co tam dělali vůbec? Pane šéf, hráli Co hráli? karty. Jo, karty. No, když jsem se koukal, zrovna měla v ruce kulový eso. A od té doby to s ním šlo z kopce. Jo. No, jinýho chlapa. Jo. Nějakýho. Pane šéf, a co třeba vy jste si stěžoval, že nikoho nemáte? No ne, to já nemůžu, já tady jako tak, vraťte mě, vy mě máte bránit. No, radši my půjdeme, vy si najdi tady nějakého vohyšku, no, prosím tě, já mám čertíka. Já nevím, jestli ti bude dobrý. Máme já. Sice nezůstanu na moce, že jo?